finále turnaje Bulldog Cup. Na bližší straně Ani Ťuk, na vzdálenější straně Černá Zabory. Jardo, kolik?
Kolik to je? 6-4 Aniťuk. A to tam vidět není. To tam vidět není. A slyšet, jo? Je. Sedm, sedm. Osm, osm. Deset osm na bližší straně, družstvo Aniťuk. Vydrží ještě jeden set? Nebo budeš spát? Aniťuk je takový spavý, víš? No, to mají vydávací okno. Pojďte. Pojďte.
nápad někdy s němčicema? Občas, ale teď oni v pondělí nemají tréninky, mali v pondělí pátek, teď jsem tam byl v pátek, že bych si to... Jo, nebyli tam vás. Nebyli, jo. Ne, no. Volali, že jsem byl v práci. Tak právě Ši mi říkal, že moc netrénujou, no. S Davidem konečně chodím kopat v pondělí a dáme kučerku, jako bělá. Hraje u nás normálně. Hraje u nás, jo. No, jsme se domluvili, no. Že... No tak chodí tam s nima Mára. Chodí v pondělí hrát k nám. No, tak, hele, 10 lidí, 10 lidí z Bělí a 6 lidí z Pardubic. Přemýšleli, kde budou trénovat, jsme se domluvili, tak nějak, no. Jardo, kolik? 2-3. Máme tady to, došla zelená chvíla. Tak my nakonec byli třetí. Hraj. Ale on se točí takový. Čtyři, čtyři. Co? 3-4. 5-4. 5-4 jako vedou Černá Zabory. Pětky. Yeah.
Kalousek s Dynama. Parohy. 8-8. Tak pojďme za Bory, pojďme! Teď se to láme, hele. Devět osm, protější družstvo. Devítky. Teď bych nechtěl podávat. Po tomhle větru. Daleko, daleko sry. Robili to a konec, ale. Se 9 černá za Bory, 1-1 na sety. Ty bláho. No počkej, jak? Jo, teď 9. No tak do 20 říkali, no. Ale u ten víc se to ochlazuje hodně teda. Hezky Peťa, dobře Petře. Ja. V pohodě, pojďte, pojďte. Pojďte, pojďte. Bude to dřína. No, 2-1 to je, ne? Co? Kolik? Jedna, tři. Oh.
Pojďte, pojďte! Dva, čtyři. Dobře, Peťo. Ne. Změna stran, 5-2, Aniťuk. Takhle, hrajou v finále vítězové skupiny, jo. Jo! Jo, jsou to 4-5. Šest, čtyři. Šestky. Osm, šest. Devět, šest, matchball, Aniťuk.
10-6, 2-1 na sety.